powołan. Zespół już, pani tutaj, Fafrnochów, może usiąść i zawołamy później. Pięknie grały. Tak. Co, co? Solówka na tym fafer. Fafer. Jakby dziewczyny tak solo zrobiła. No, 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 no. Ale wody mi zabrakło. Fanfrochy są tu k dyspozycji celi wiecie. Na piwie lepiej by grało. Może. Niż na piwie. Tak, ale nyní chwilka poezji. Teraz chwila poezji. A bude se to jmenovat Poezie jako předmět PowerPointové prezentace. Poezie jako předmět prezentace PowerPoint. Já bych vám chtěl jenom nejdřív říct o některých výhodách, které má používání PowerPointu při autorském čtení. No povím vám teraz o plusách užívání PowerPointa při autorském čtení. Takže na otázku, zda je prezentace nástrojem moderního básníka, jeśli prezentacja jest instrumentem współczesnego poety? Odpowiadam, że ano. Odpowiadam, że tak. Tak, w pierwszej rzędzie. Po pierwsze. PowerPointowa prezentacja, ja na to moc nie widzę. Niestety nie. Ale PowerPointowa prezentacja umożni przedać informacje o interpunkcji, sazbie básnie, rzezu a wielkości pisma w ramach autorskiego czytania. To jest taka definicja, czyli umożliwia przekazać informacje o interpunkcji, o zawartości, o rzezu, nie wiem, wielkości, jakie są, jak wypada baseń wysadzona. Aha. Tak. Tak, czyli dokładnie jak są wersety ułożone w ramach autorskiego czytania. Sprostrzedkuje przypadny graficzny doprowod, pokud je u waszej básně důležité, gdy są tam ilustrace. A także ukazuje też graficzną stronę wierszy. Jo, poskytuje tak. Kompleksniejszy zażytek. Zapewnia kompleksowe poetyckie doświadczenie. Tak. A umożliwia osłowić szerszą wierzejność. Pozwala przedstawić to szerszej publiczności. Protože na autorská čtení poezie obvykle nikdo nechodí, ale třeba na vědeckých konferencích, kde se používá PowerPoint, je lidí spoustu. Także na przykład na autorskie czytanie wierszy mało kto przychodzi, ale na prezentacje naukowe, gdzie jest PowerPoint, bywa więcej ludzi. Sytí wizualny kanał nudzącego się publika. Także nasyca wizualny kanał publiczności, która się nudzi. Tak. A przytahne k poezji pozorność. Przyciąga uwagę do poezji. Tak. Chtěl bych říct, že Václav Havel, významný český básník a prezident, by používal PowerPoint. Václav Havel, známý český písař, též prezident, používal PowerPoint. By užíval. Protože když se podíváme na jeho poezii, tak je naprosto evidentní, že PowerPoint potřeboval. Je vidět evidentně, že potřeboval PowerPoint. Zde vidíme jeho báseň Bariéra. To je jeho věrš Bariéra. Což kdyby vlastně přednášel na autorském čtení, tak by to byla velká nuda. No, kdyby vykládal to na autorském večerku, to by byla to nuda. Slova. Ale kdyby to mohl promítnout, tak najednou každý vidí, co tím chtěl říct. Jak by to dal na projektoře, tak to všichni zrozuměli. Další báseň Václava Havla, Život. Kolejný vypadá následovně. Václava Havla. Tedy by říkal život, zase by to byla nuda, takhle to dává smysl. Byla by to nuda, ale to tady má sens. A jeho báseň Filozof, to je interpunkční báseň. Jeho věrš Filozof, to je věrš interpunkční. To vypadá takhle. Vyglądá tak. A opět PowerPoint je vítaným pomocníkem. I znovu PowerPoint, to se přidaje. A já vám teda ukážu, jak s tím PowerPointem přímo pracuju já. A pokážu vám, jak já pracuji s PowerPointem. První báseň, která se jmenuje Nepřeložitelná.
pierwszy wiersz, który się nazywa Nieprzetłumaczalny. Bude teď przekładam simultánně. Będzie tłumaczony na tyle, na ile. A nic innego teda już na PowerPointu nie będzie, niż ten wielki napis nieprzełożytelny, który tomu da komiczny kontekst. I nic więcej już nie zobaczycie na tym monitorze niż to słowo. I ma to dać komiczny kontekst temu wierszu. Tak, nieprzełożytelna. Ja przetłumaczam wiersz. Tato báseň má skvělý název. Ten wiersz ma piękną nazwę. Je díky němu nepřeložitelná. Díky tomu jest nepřetłumaczalna. Dokonce nepřeložitelná. A nawet nepřetłumaczalny. Proto ji nelze přeložit. Dlatego nie można go przełożyć. Do žádné cizí řeči. Do žádného jiného jazyka. Prostě proto. Właśnie dlatego. Přeložit tuto báseň. Přetłumaczyć ten wiersz. Totiž znamená nepochopit její myšlenku. Znaczy bowiem nezrozumieć jej sensu. Čili vlastně. Čili vlastně. Zdánlivý překlad. Čili pozorný překlad. Bude mít jinou myšlenku než originál. Będzie miał inny przekaz niż oryginał. Budou to tedy jiné básně. Będą to więc jiné, dva różne wiersze. A nikdy ne jedna báseň v různých jazycích. A nikdy nie jeden wiersz w różnych językach. Dziękuję. Báseň rozporuplná je naprosto bez slov. Kolejny wiersz jest bez słów. A je to je to báseň taková divadelní. Taka teatralny, taki teatralny wiersz bardziej. Tak, rozporuplná. Czyli jakby pełna paradoksu? Další báseň se jmenuje Krutost. Kolejny wiersz to okrucieństwo. Strana 47. Krutost. Okrucieństwo. Víte vy lidé? Viete ľudia? Co by bylo kruté? Co by bylo okrutné? Přišroubovat Kristovi. Přivěrtit Kristusovi. Dlaň ke kříži vrutem. Dlaň do křiže šrubou. Tak je náš svět krutý. Tak okrutný je náš svět. To svět třímá ten vrut. To svět třímá tou šrubu. Proč musel umřít medvídek Knut? Dlaczego musiał umrzeć niedźwiadek Knut? Konec. Víte, kdo je to medvídek Knut? Víte, o co chodzi s niedźwiadkiem Knutem? Kojarzycie? Medvídek Knut byl miláčkem berlínské zoo. To byl taky ulubieniec v zoo berlínský parę lat. Protože ho odvrhla maminka medvědice. Mama go nie przyjęła. A krmili ho vlastně ty ošetřovatelé. No i vlastně tam starali se o něho pracovníci zoo. A on to přežil. Přežil to. Ale když byl potom, když mu bylo asi 8 let. V věku 8 let. Tak dostal nějakou mrtvici a zároveň u toho spadnul do vody a utopil se. Tak, tam měl jakýś problém vlastně z nervový. Epilepsie nebo... Tak. I vpadl do vody i už vyhovili go mrtvého. Tak. Globálno čepraně. No tež. No tak. Tak to je založený na rýmu českým vrut knut. Tak, vrut knut. Tak a krutost zároveň, což je kombinace. No
Tak, tak tady, tady wspominka na Knuta. No z tego co wiem, mieli wypchać tego niedźwiadka. Tak. Zoo zostawić jako pamiątkę. Tak, dalsi báseň je taková ta, když začne v srpnu. Kolejny wiersz. To my se nejdem. Je to strana 24? Gdy zacznie w sierpniu. Tak. Gdyż zacznie w srpnu padat listí. Gdyż zaczną w sierpniu spadać liście. Honem ho zbíram, než to někdo zjistí. Szybciutko je zbieram, niż ktoś to zauważy. A je na tom, v tom asi ten vtip, mimo jiný, že v Česku 11. měsíc je listopad. To vtip polega na tym, že 11. měsíc v Čechách to je listopad, tak samo jak v Polsce. Aha, to samo jak v Polsce. Ale právě už ten srpen je depresivní, protože občas začíná padat listí. Ale už zdarza się, že i v srpnu je depresie, bo začínají spadat listí. Takže já mám rád tohle. Já to lubię. A tohle nemám rád. A tego nie lubię. Tak. Další báseň se jmenuje Fenomén. Kolejný věrš nazývá se Fenomén. A je důležitý u toho znát několik českých slovíček. Tutaj tohle je důležité znát pár slov, takže... Tak to je pes. To asi... Už nebude chyba tlumat. Pes. To plemeno je český fousek, mimochodem. To jsem tak vybral pro vás. Český fousek. Pes. A tohle je samec, to je pes, a samice je fena. Fena to je samice. Fena je samice, od psa. Od psa. Tak. A dále je důležité pro podstatu básně pochopit, že člověk plus pavouk je Spider-Man. A člověk plus netopír je Batman. Ano. Žádný netoperek, netopír. To netopír, i to netopír. Batman. Batman po česku Batman. Po česku je Batman. Tak. Netoperek. Tak. Takže báseň hrdina. Bohater. Fenomén. To tego się nie da przetłumaczyć, tak. Fenomén, czyli taki ma wspólnego coś z lina. Suczkami. Linieje. Na złoduchy je jako pes. Na złoczyńców jest jak pies. Hara. Macieczkę. Tak, to je náš hrdina. A na PowerPointu je pěkně vidět, jak jsou tam různě velká ta písma. Widać, jak, że są litery, tak. Tak to je konec. I o co tu chodzi. Tak. Tetování. Tatuovanie. Báseň tetování je o někom, kdo má tetování na hlavě. Ten věrš je o kýmž, kdo má tatuáž na hlavě. A je důležité to prezentovat v PowerPointě, protože je tam taková rozbočka, ta báseň má dva konce. Ważne jest to vidět vlastně v prezentaci PowerPoint, bo tam będą dvě końcówki tego wiersza. Tak. Tetování. Nechám já si vytetovat tvoje jméno na hlavu. Vytatuje sobě na hlavě tvoje jméno. Aby bylo znát. Že by bylo vědomo. Že jsem na hlavu. Že což mám s hlavou. A jak moc mám tě rád. Jak velice tě kochám. Tak, tady... On ten název té sbírky, která teda teďkom vyšla v Česku. To je vlastně sbír poezii, která zostala vydána v Čechách. Tak je Ptáci a prdele letěli veselé. Nazývá se Ptáky a tylky letěly veselo. A ono už je to samo o sobě taková minimalistická báseň. Věrš minimalistický. Který právě dostává ten správný rozměr, když se tam k tomu přidá ten grafický doprovod. No má to sens větší, jak vidět grafika. Protože vlastně tento symbol, je zároveň pták, jako na... Je to zároveň pták? Jako tady na této malbě od Vincenta van Gogha. No, od Van Gogha, tutaj obraz. A zároveň prdel. A to je...
Půldupek. Další báseň. Další báseň se jmenuje Arbitrární. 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 A opět vám představím několik slovíček. Znovu tady je pevné slova. To je prase. Prasáček. Prase. To jsou křídla. Skřídlo. A nějaké české pořekadlo začíná souslovím, kdyby prase mělo křídla. No je taky povězeně. Kdyby prase mělo křídla, tak by něco. A ta báseň se tomu věnuje, takže... I o tom je ten věř. Arbitrární. Kdyby prase mělo křídla, bylo by to prase? No, jestli prosek měl by skřídla, či byl by nadal prosiakem? A zde je to vyjádřeno formou výrokové logiky. Tady v formě logiky. Kde ta báseň se zabývá právě tím políčkem s otazníkem. Takže chodí o to o pole se znakem zapytání v tom věršu. Tak. Další báseň se jmenuje Kat. Kolejný věrš Kat. Je to nejdelší báseň, která tu zazní. To je nejdůžší věrš, jaký tady uslyšíte. To je Kat jenom pro pořádek. Tak. Kat. Napsal bych pohádku o Katovi. Napísal bym bajkę o Katě. O všem, co by ten Kat mohl mít. O všetkým, co by mohl ten Kat mít. Třeba by měl kombu. Například měl by kombe. To je zvíře. To je zvěře. A nosil by ji na rameni. A nosil by je na rameniu. Komba ušatá. Komba ušatá. Byla by to jeho komba. A byla by to jeho komba. Katakomba. Katakomba. A taky by měl pult. No, tež by měl ladę. Asi by to byl i prodavač. Chyba by to byl nawet sprzedawca. Ale i kat. Ale też i kat. Aby to byl katapult. A byłby to katapult. Pult to lada. Být katem je na nic. Bez sensu jest być katem. To nechtěl nikdo nikdy dělat. Nikt nigdy nie chciał tego robić. Ale byly za to dobrý prachy. Ale była za to dobra kasa. Tak tenhle kat by byl i prodavač. Więc ten kat byłby też sprzedawcą. Aby ho měli lidi rádi. Po to, żeby go ludzie lubili. Mohl by mít nějakou svoji strofu. Miałby też jakąś swoją strofę wiersza. Tu by nosil pořád v kapse. Nosiłby ją ciągle w kieszeni. Na zmuchlanym papierze. Na pomiętym papierze. Protože ji napsal jedný holce. Dlatego, że napsał je dla jednej dziewczyny. Která ho nechce. Która go nie chce. Ani trochu. Ani trochu. Protože je to kat. Dlatego, że jest katem. Tak tenhle kat by byl i prodavač. Tak ten kat byłby sprzedawcą. Aby se do něj zamilovala. Żeby się do niego, w nim zakochała. Ale furt je to i kat. Ale nadal jest to kat. A tu strofu jej da, aż u niej bude mieć szansy. A ten werset jej da, aż wtedy jak będzie miał u niej szansę. Ta holka by se mohla menovat Líza. Ta dziewczyna mogłaby się nazywać Líza. Ale Kataliza jest Y. Ale Kataliza się pisze przez Y. Także by toho vlastně moc neměl. Więc w sumie nic dużo by tego nie miało. Kata slova se rozpadají. Kata slova się rozpadają. Jako lidé. Tak jak ludzie. Na hlavy a zbytky. Na głowy i resztę. Dolů z hora zcela. Na dół z góry całkowicie. Ale ta pohádka. Ale ta bajka. Přijde mi blbá. Zdaje mi się głupia. Stratil jsem schopnost smát se normálním věcem. Straciłem umiejętność śmiać się z normalnych rzeczy. Tak, koniec. Další báseň se jmenuje U Boha. Tak snad v tom prostředí zase. U Boha. Bůh. Bůh. Dikobraz. Jeřozvěř. Flanel. Flanela. Jitrnice. Kielbasa. Jitrnice. Kielbasa. Pohlavek. Klaps. Radost. Radość. Slepice. Kura. Ucho. Ucho. Židle. Křeslo. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo Bůh. Na počátku bylo slovo a tím slovem byl Bůh. Na ocásku bylo slovo a to slovo bylo židle. Na końcu bylo slovo a tím slovem bylo křeslo.
Sám. Sám. Sám je zbraň. Sám to broň. Sám je něco mezi sudlicí. Sám to je což pomiędzy husickou šikierą. Palcátem. Kijem bojovým. A původním australským. A originálním australským. Rozuměj rovným. Čili rovným. Bumerangem. Prostým, bumerangem. Zkušený válečník. Doświadczony bojownik. Způsobí sámem smrtelné zranění protivníkovi. Powoduje samem śmiertelną ranę swojemu przeciwnikowi. Neskušený válečník. Niedoświadczony wojownik. Způsobí samem zranění sám sobě. Powoduje samem ranę sam sobie. Stań se válečníkem. Stań się wojownikiem. Udělej si sám. Zrób sobie sam. Tak. Obrázek sámu jsem našel v prodejně zahradnických potřeb. To je obrázek sámu i znalazłem go v sklepě se sprzętem ogrodniczym. Tak. Skunce. To je gra słów. Pro báseň Skunce je zásadní vědět, že česky je tohle slunce. Slunce, čili słońce po česku. A tohle je skunk. A skunk to skunks. Skunce. Z tego jest słowo skunce. Tak. Skunce je obrovská koule žhavého plynu. Jest to wielka kula żarzącego się gazu. Która smrdí. A śmierdzi. Koniec. Další báseň se jmenuje Nemáš. Je tuze krátká a je důležité naučit se slovo kapesník. Vážné je, aby vědět, co to je chustačka. Chustačka, to já už vím, to já jsem se snažil koupit kapesníky a byla to sranda. Próbuji to koupit, že to bude já z toho. Tak. Nemáš. Nemáš kapesník? Ne, nemám ani kapsy. Nemám kieszonkowych chusteczek, nie mam nawet kieszeni. Tak, protože my Češi máme kapesník v kapse. Tak, chusteczki kieszonkowe są w kieszeniach. To je opravdu nepřeložitelné. To nehygienicznie. Pantau. Pantau. Máte tady seriál Pantau? Ne? Já neznám. Znáte seriál Pantau? Aha! Tak to je ještě zajímavější. To bude ciekawe. Pantau je seriál pro děti, kde je kouzelný mužík, který má kouzelný klobouk. To je taký čaroděj, co má čarodějský kapeluš. To je bajka dla dětí. Tady je gif. Gif. Pantau.